Volby 2021 a dnes symbolická návštěva ve Středočeském kraji. A našimi hosty jsou kandidáti jednak profesor Julius Špičák za hnutí ANO. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A za koalici Spolu pan Jan Skopeček. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pane Skopečku, kdybyste mě jako voliče měl zlomit, abych šel volit hnutí Spolu, co byste mi řekl? Tak já bych vás chtěl především zlomit, abyste k těm volbám šel, protože to je svátek demokracie, ale spousta lidí ano. Zůstane doma. Myslím si, že to je škoda, že dávají vlastně výhodu tomu, koho třeba nechtějí. Takže první jít volit. A proč volit koalici Spolu? Protože já jsem přesvědčen, že tahle země potřebuje změnu, potřebuje vládní změnu, a to z toho důvodu, že je tady spousta problémů, které se neřešily. Já jsem ekonom, ve sněmově se nejvíc věnuju rozpočtu, daňovým otázkám, podobným věcem, a když vidím, kam se dostaly veřejné rozpočty, jak obrovský dluh jsme si za poslední 4 roky nabalili, jak nejenom dluh, ale i ty veřejné výdaje vzrostly a těžko se vrací na nějakou rozumnou původní úroveň, tak to je věc, která podle mého názoru Českou republiku strašlivě brzdí. Jsou tu zásadní věci, se kterými se nejenom za 4 roky, ale vlastně za 8 let stávající koalice nehlo, to je například penzijní reforma. My už dneska sice se slavnostně přidává i nad zákonu valorizaci našim seniorům, kterým to hrozně přeju, na straně druhé, ale to přidávání už dneska jde na dluh, už dneska je v tom penzijním systému mínus, a pokud my s tím něco neuděláme, tak jsem přesvědčen, že dnešní třicátníci, čtyřicátníci se nebudou moci absolutně spolehnout na stát sobě z důchody. Tak to jsou takové příklady, proč si myslím, že je potřeba změnit vládu a začít něco dělat. Tak pane poslanče Špičáku, jak byste mě přesvědčil vy, abych šel volit vaše hnutí ANO? Ano, tak zaprvé bych řekl, podívejme se tedy na lídry těch jednotlivých uskupení. A podle mého názoru ten lídr by měl vyzařovat nezdolnou energii a chuť vládnout. Jo? A myslím si, že to bez ohledu na jakoukoliv ideologii, to je to, co a já ty dotyčné budu jmenovat, a mluví samozřejmě, jedna věc je sympatie, ale prostě měli to. Naplňoval to Klaus, naplňoval to tedy Zeman, naplňuje to tedy pan Babiš. On musí mít nezdolnou chuť a nezdolné z něho musí vyzařovat přesvědčení, že on to prostě všechno zvládne. Tak to je jedna věc. A druhá věc, určitá výhoda tedy ANO, a teď řeknu věc, která se úplně teda neříká, je v podstatě to, že tak, jak rychle vznikalo, tak vlastně se do té politiky dostala řada lidí, kteří mají nějakou občanskou významnou tedy minulost. A to vlastně v normálních stranách dost dobře ani není možné. Já jsem vstoupil kdysi do ODS, byl jsem na Praze 3 ODS, a tam jsem po několika letech pochopil, že po mně není poptávka. Jo? Že prostě zkrátka ta politika, tedy bych řekl, má svůj určitý prostě zkrátka, má své určité zákonitosti, a tam se vlastně úplně nevejdete. Musíte jít okamžitě do takových kompromisů, které vám vlastně neumožňují, abyste tedy někam postoupil. Tak a to ANO, že šlo velmi rychle nahoru, tak v podstatě muselo ty lidi brát velmi nabírat rychle a bralo prostě osobnosti, za kterými je skutečně příběh, osobní prostě příběh. Já řeknu například můj přítel Stanislav Friedrich, Severomoravský kraj, že jo, prostě bývalý ředitel plzeňského Prazdroje. To je prostě gigantická funkce, gigantická manažerská zkušenost. A mohu říct si v podstatě řada jiných podobně lidí, podobně například Ivo Vondrák, jo, se kterým se znám ještě teda. Takže to jsou prostě zkrátka podle mě jasné výhody, jako kterou tady ANO má, a prostě měli byste voleb zvažovat. No a pokud tedy jde, trochu bych oponoval, tedy samozřejmě tady řada problémů, ale naopak za těch posledních 8 let se přistoupilo k řešení řady problémů, které předtím nikdo neřešil. Takže například zvýšení financování výzkumu a inovací. Nesporně prostě. Další věc skutečně se přidává učitelům, to je prostě naprosto nesporné. Zvýšily se platy ve zdravotnictví, naprosto nesporně. To tady prostě zkrátka je a to tady předtím tedy nebylo. Takže jak kdyby nebylo pandemie, tak by 8leté období bylo hodnoceno jako nejúspěšnější období ekonomické v této zemi. A penzijní reforma, ano, já se budu těšit, jakou představí koncept, který ODS na penzí. Penzijní reforma, on si každý představí, že se natisknou peníze a rozdá se. Udělat motivující penzijní reformu, když máte pořád stejné množství peněz, je hrozně těžké. No tak vydržte, rovnou nám to pan Skopeček vysvětlí, co s tím. Můžu i reagovat na to, co cokoliv.
Já jsem v úžasu, že výhodou politické strany je, že najednou nabere lidi od prava doleva, aniž by jakkoliv jako ty lidé museli v té politické straně něco dokázat. Víte, já když jsem se chtěl stát poslancem, tak jsem musel přesvědčit nejdřív své kolegy v místním sdružení, pak jsem musel přesvědčit své kolegy v oblastním sdružení v regionu. Prošel jsem celou řadou primárních voleb, než jsem se stal poslancem, a já to považuji za v pořádku. Já prostě nechci, aby se politiky stávaly lidé z vytažení z klobouku, za kterými není byť sebe menší zkušenost nebo historie v tom, že třeba zvládli řídit radnici nebo že se osvědčili jako komunální politici. A hnutí ANO, strana jednoho muže, kde možná jsou, a já souhlasím s tím, že tam najdeme i různé osobnosti, ale ty osobnosti zkrátka stejně v té sněmovně ve chvíli, kdy Andrej Babiš zavelí, protože tu stranu vlastní, a tak hlasují pro ty největší nesmysly, až bych si jich třeba v jejich profesním životě vážil. Tak já si určitě budu pana profesora vážit za to, co dokázal v medicíně, jiný, co dokázali ve svých profesích, ale ve chvíli, kdy hlasují pro věci, které prostě nepomáhají České republice, se škodí, tak potom ta profesní... Tak co je třeba nesmysl? Ta profesní, no ne, tak třeba to, co se skutečně stalo s těmi rozpočty, teď paní ministerně Schillerová navrhuje na příští rok rozpočet s větším deficitem, než jsme hospodařili v době covidové krize. Já jsem chtěl tím říct, že to je naopak hrozně nebezpečné, když vznikne nějaká politická strana, kterou vlastní jeden muž, tu kandidátku si píše on sám, ale nikoliv, že by ti dotyční museli něco přesvědčit nějaké své kolegy, protože to má taky nějaký sebečistící efekt ve chvíli, kdy a v každé politické straně se najde někdo, kdo selže různě, prostě neumí tu politiku, nebo udělá nějakou botu, nebo prostě něco provede, a ta strana, pokud chce nějakým způsobem existovat dál, tak se ho dokáže rychle zbavit. Dobře, a Kotinové, to podobné neukotvené politické strany neumí. Nechme reagovat pana poslance Špičáka. Ano. Tak já si myslím, že hodně, když ten klub je jakým způsobem tedy nakombinován, skutečně politická zkušenost se hodí, ale není tedy naprosto podmínkou. Jo? Já myslím, že nesporné, že například, znovu se obrátím do Severomoravského kraje, tedy Moravskoslezského, že tam suverénně vyhraje teda ANO, o tom prostě podle mě není sporu. A vede to člověk, který je v té politice velmi krátce, ale má velké osobní manažerské zkušenosti a vyzařuje z něj autenticita. Já, když jsem byl tedy na té jedné tedy Praze, jako tedy ten řadový člen tedy ODS, tak jsem tedy skutečně pochopil, že jak si to okolí si mě chce vyzkoušet, kam až teda jsem schopný, do jakých kompromisů politických jsem schopný teda jako dosáhnout. A když jsem dal najevo, že určitých kompromisů prostě, no a pak do toho teda přišla pak další věc, tedy musím si arogance poslanců, kteří tam občas tedy zašli na ty schůze, že jo, to byla další věc, z ODS. A třetí věc, pak do toho přišla teda aféra Janoušek BEM, že jo. A to jsem se tady prostě, tohle nemám zapotřebí. A třeba, třeba aféry pana Babiše, offshory, aféry pana Faltýnka. U ODS vám to vadilo, u vašich kolegů, se kterými jste v klubu, vám to dneska nevadí? Takhle, mě to jako nechť se ty věci, mě ty věci nejsou lhostejné, nechť se vyšetří. Pokud je offshore, když máte zkrachu, kde konkrétně, poslední je to s offshory, když jste obrovský businessman typu Kellnera, tak máte tak variabilní biznis, tak variabilní, že prostě tohle do toho zkrátka může patřit. Dobře. A nech se k tomu vyjádří právník a policista, jestli to bylo, nebylo v pořádku. A pan Babiš například daní v Čechách. Kellner, který dostane k 28. říjnu vyznamenání. Nevím, no, pan Babiš si to vytahá zase na dotacích, na přimíchávání biopaliv, na dotacích pro toustový chleba. Víte, to, mě na nevadí, to má každý zemědělec právo. Mě nevadí, že má pan Babiš offshory. Já mě nevadí, že má zámky. Já nejsem závistivý člověk, já lidem přeju. Ano. A pokud si na to vydělal čestně, nechtě má klidně tři zámky. Ale dobře, puste si ze začátku historie hnutí ANO, projev pana premiéra, ve kterém kritizoval, ukazoval na ODS a na tradiční politické strany a říkal, vy přes ty offshory. A už to dělal v době, kdy ten offshore měl. Tak co je to za člověka? Jakou má morální integritu, když kritizuje v ostatní, dělá, obvinuje je bez jakýchkoliv důkazů a sám obchoduje přes offshory? Co to je za člověka? Jak můžeme věřit v jakékoliv jiné věci, když takto lže od začátku své politické kariéry? Já tedy se tradičně nedopouštím emotivních výrazů, nedopustím, já neřeknu vašem jakémkoliv tedy reprezentantu, lže nebo nelže, prostě tento slovník já zkrátka tedy nepoužívám.
Já bych si musel tu větu prostě vyposlechnout, abych slyšel autenticky, jak tedy znělo, já si tedy samozřejmě nepamatuju. Ale znova musím říct si, když máte ten obrovský biznis, tak prostě zkrátka ten biznis má nějaká svá pravidla i nepravidla a nech to posoudí skutečně policie, nech to posoudí právník a nech se dojde ke konečnému řešení. Vy jste naznačoval, jako že jste odešel z ODS, protože tam byly nějaké lidi s kouzami a šel jste do politického hnutí, kde je člověk, který má kouzy, které by v minulosti zabily jakéhokoliv politika. Ano. Víte, kvůli čemu odcházel Stanislav Gross z politiky? Ano. Kvůli bytu za pár milionů? Ale víme všechny, kolik, tam byly desítky jiných. Kolik afér od Čapího hnízda přes zneužívání dotací má vás šéf? Tak jak můžete ukazovat na jinou tak politickou počkejte. Stranu, co se týče nějakých já bych si vzal pánové slovo s dovolením a dostanete hned prostor. Když jste tady rozjel ty kauzy, já jsem to teda... Já je nerozjel, to rozjel pan profesor. Já jsem nerozjel. Jo, jo. Vy jste rozjel. Vy jste říkal, že kolegové z ODS měli v Praze tady, kouzy, proto jste odešel do ANO, tak já říkám, že hnutí ANO jich má neskonale víc. Tak, ale vy jste to tady, tak já se to zarezonovalo u vás, teda. Máte pocit, že ten výsledek ODS a nakonec třeba ta nutnost spojit se s dalšími dvěma stranami, slevit něco z té vlastní identity, bych skoro řekl, že to je ještě pořád důsledek těch obřích kauz, které byly, když už jsme to ukázali, například IZIP a poslanci ODS, Ouský a Cabrnoch a 1,7 miliardy. A jsou ty lidi odsouzeni? No já jsem, a jsou ty peníze někde? Já nevím, já tu kouzu jako dopodrobna neznám, víte, ale že, jako... Víte, že byla, že tam zmizely ale tyto peníze? Ale tuším kouze, nevím, že zmizely peníze, ale jestli ty lidi jsou... odsouzený Babiš? Když už se teda takhle bráníte. No, tak jsou na něm trestní oznámení. Takže pojďme toho nechat, protože to je zbytečné tady na sebe štěkat kvůli tomuto. Já to vezmu skutečně bez tedy stará bez štěkání. Kouza IZIP, bezesporu si ti lidé, kteří u kouzy IZIP byli, tak dávno nejsou v politice. A stále je to politický život. Pan Babiš je tady 8 let s kouzama neskonale většina. Byli to poslanci ODS, pane Skupič. Byli to poslanci ODS a nejsou to poslanci ODS. Nejsou to poslanci ODS. I kvůli této kouze skončili v politice. To je právě ten mechanismus té tradiční strany, že už je nepustil na žádné kandidátky po té, co ta kauza vyplynula. A máme tu Andreje Babiše, premiéra České republiky, s neskonale větším počtem kouz a neskonale větší peníze a všechno je v pořádku. No to je určitě. Abychom byli, pojďme toto opustit. Tam jsou jiné nuly, tedy, co bylo za ODS, tam jsou jiné nuly. A teď řeknu teda smíšlivě, já řeknu něco trošku jiného, plně, já to řeknu v jiném světle. Tak, mluvíme o střetu zájmů, jo? A já vždycky říkám, že ve střetu zájmů vlastně jsme si myslím všichni. Bude to bonmot, tedy dovolím si bonmot, protože každý máme teda nějaký veřejný a nějaký svůj zájem. To je prostě normální, že? No akorát, že on má největší, protože má největší pozici v tom státě a nejvíc peněz, že? Takže to je tak. Ale takový pan Janoušek, ten neměl žádný střet zájmů, ten měl jenom ten jeden. Ten měl jenom ten vlastní zájem, žádný veřejný zájem, ten byl jenom ten jeden zájem. Takže to je to, co... Pan Janoušek, pan Dalík, ale nechme toto, zamotáme se. Mně se to vlastně líbí, že hnutí ANO je tak v pytli a tak nervózní ze stávajících obřích kouz, že se vrací do takové prehistorie a struktur. A znovu se ukazují jako Dalíci a IZIPy, to jste na tom opravdu špatně a to se hodně bojí. No, jak dobře víte, tak na tom špatně nejsme, já teda nervózní. Řekl já, pane Skopečku, ale jenom proto, že na to nemohu zapomenout, ale ještě teda poslední věc k tomu a pojďme k těm programovým věcem, je to důležitější. Je to důležitější i pro diváky. A to je ta slavná neziskovka vašeho pana předsedy Fialy na podporu práv žen v Barmě. 48 milionů podle veřejných zdrojů, to není žádné jedna paní povídala na Hlídač státu a všude to je. Přijde vám toto fér vůči občanům, kteří platí daně, když se za tyto projekty notabene předsedovi politické strany, panu Čistému, vyplácí tak obří peníze? Tak já tuším o jediné neziskovce, se kterou byl pan předseda Fiala spojen, je to CDK, Centrum pro demokracii a kultury. Což je organizace, která tady publikuje, já ji znám jako vydavatelství velmi zajímavých politologických, historických knih. Podle mě je to bohulibá činnost. Pokud vím, tak pan předseda Fiala CDK zakládal a dneska není součástí jeho vedení. Já jsem CDK vnímal jenom přes její publikační činnost. Podle mých informací se nic v souvislosti s dotacemi nestalo neprávního, nezákonného.
špatného a tak dále. Takže já ale mnozí občané by jako těch 48 milionů možná nevidím žádný, raději žádný, v domově seniorů, než na časopisu Kontexty, který no to by nikdo nezná. Tak já časopis Kontexty znám. O tom nepochybuji, že doporučuji, abyste ho otevřel, protože je to velmi jako kvalitní společenskovědní časopis. Dobře, za, je to, to je opravdu na za peníze, za to je, peníze lidí, kteří tak, jako platí daně. Stejně takže, tak jako na univerzitách se píšou publikace, které prostě platí daňový poplatník, tak časopis Kontexty je opravdu historicko-společensko-vědní umělecký časopis, tak jako otevřete ho a zjistíte tu kvalitu. Já nevím, kolik zrovna z té dotace jde na ten časopis jako takový. Myslím si, že se nevydává v zase nějakém obrovském nákladu. Ještě poslední věc k tomu. No. A jdeme k těm věcem. Domníváte se, že něco neprávního jako, nebo nezákonného? A to nikdo neříká. To nikdo neříká. Já jenom říkám, že by možná někteří občané raději než brožurku o právech žen v Barmě, která notabene... Jako CDH nevydává brožurku. Fakt jako se na tu organizaci se podívejte. Já jsem se na ní díval velmi pečlivě. Vy velmi pečlivě. Tak jste viděl ty publikace. Tak asi uznáte, že to je docela kvalitní nakladatelství. Tak. Já uznám, ale byl bych znám řadu kvalitních nakladatelství, kteří si umí vydělat na svoje publikace peníze tím, že to třeba prodávají, dělají promo, starají se o to. A kvalitní, a já vám taky neskáču do řeči. On zakládal před lety, ale dneska s ním není spojené. A to je jedno, já vám jenom říkám, no tak je s ním spojen přes svého syna a tak dále, já vám jenom říkám, že jsou i lidé nakladatelství, kteří vydávají kvalitní publikace, ne-li kvalitnější, a nepotřebují na to peníze, které zaplatím já na svých daních. A to je mi nepříjemné a to je... A pojďme dál. Já se v tom nebudu rýpat, jo, mohl bych se rýpat, nebudu se rýpat. Já chci říci, že já obecně tedy v té oblasti Akademie vědy neuznávám ty měkké dotace. Jo? Protože to je takový, mně se ten časopis líbí, nelíbí, no, tak si pojádám tak Google Scholar, Web of Science, tam jestli to má nějakou cenu, ten výzkum, nebo nemá, že? Takže obecně, ale to je velmi obecně. Pane Skopečku, vaše chvíle, ten státní dluh, který máme, je teď obrovský a to je potřeba říct, pane poslanče, že to jde tedy za vámi, za ANO. A pane Skopeček možná nám teď řekne recept, jak po volbách s tím. Co byste udělali jako ty první kroky, protože my slyšíme od některých třeba jiných stran, že do roka máme vyrovnaný rozpočet, tak na to asi nevěříte, tak řekněte. To je samozřejmě nesmysl, to je běh na dlouhou tráť a já nebo můj recept, jsem přesvědčen, že ten dluh se musí snižovat dvěmi cestami. Jedna z nich je opravdu úspory na výdajové straně rozpočtu, protože jsem přesvědčen, že ten problém a ta kumulace dluhu je dána výdajovou stranou rozpočtu a objemem výdajů, které narostly jenom za ty poslední 4 roky z 1,2 bilionu na 1,8 bilionu, čili 50% o 600 miliard korun narostl dluh, naprosto neuvěřitelné číslo. A já jsem přesvědčen, že ho musíme zvládnout kombinací úspor na výdajové straně rozpočtu a slušného ekonomického růstu, který každý rok tomu rozpočtu generuje desítky miliard korun navíc. Když jsme se podívali, bychom se podívali na to období před covidem, tak v době těch velmi slušných let ta vláda získávala meziročně navíc opravdu desítky miliard korun, v tom rekordním roce dokonce 100 miliard korun navíc. Jenom z titulu toho, že firmám se dařilo víc, vydělávali, platili větší daně. Ani koruna z těch 100 miliard se neušetřila, ani koruna nebyla využita na splacení dluhu nebo na nějakou konsolidaci veřejných financí. Naopak ten COVID to samozřejmě prohloubil. Takže to je můj recept. Není můj recept zvyšování daní, v tom se od svých konkurentů politických i od některých ekonomů liším, protože jsem přesvědčen, že daně jsou v České republice nadprůměrně vysoké, i když to srovnáme třeba s průměrem OECD, nejvyspělejších ekonomik světa, tak jsme v té předcovidové době skutečně měli o něco vyšší daňové břemeno. A jsme-li ekonomika, která chce ty vyspělejší stále ještě dohánět, tak jsem přesvědčen, že musíme být konkurenceschopnější a ty daně mít naopak nižší. Pane poslanče Špičáku, vy jste součástí hnutí ANO a my to slyšíme ze všech stran, že naší zemi ANO zadlužilo vláda Andreje Babiše a neposlouchá se nám to dobře, pane profesore. A tak zaprvé se chci ptát, jestli cítíte kus odpovědnosti, protože to není žádná legrace. A za druhé, jaký je váš teda pocit, co s tím? No, my všichni víme, co chceme, takže problém je ne, co chceme, ale jak to dosáhnout, že jo? Takže pochopitelně... Nehláníte se ke mně. Takže pardon, se omlouvám. A kvůli kameře. Já se omlouvám. Takže já samozřejmě nejsem ekonom,
podepíšu a poučím se, co říká tady pan kolega, ale jak na to? Jak ty výdaje tedy zkrátka zkrotit? Když z nich je obrovský množství mandatorních výdajů, že jo, prostě, jak je zkrotit? No to řekl pan Skopeček, jaký má recept? No ten recept, tak jako nebude se zjišťovat radě, ale jak je teda zkrotit? Já si myslím, že například by se měl třeba, co je takový relativně snadný, zastropovat výdaje rezortních ministerstv, rezortních údajů, rezortních institucí například, ale to patrně nejsou stovky miliard, to jsou zase jenom nějaké jednotky miliard, maximálně desítky. Takže to skutečně veliký tedy problém a bude ho muset řešit tedy, pokud vyhráme volby, jakože jsem přesvědčen, že ano, tak ano. A musela by říct, že je to skutečně velký problém. Na druhou stranu musím říci, že zase tedy tady pan kolega ekonom, nikoliv je, já nejsem ekonom, dobře ví, že ta zadluženost je v Evropě všude tedy obrovská, že jo. Prostě, takže to nejsme jediná země, která to řeší, my to máme nějakých necelých 50% HDP, Německo má 70, Řecko má 230, že jo. Takže každá ta země pod obrovským tedy tlakem, asi by na to měl být nějaký v podstatě určitý univerzální tedy postup, asi, protože ten problém říkám univerzální a jistě se bude těžko hledat. Ale je to problém. Mně se teda nelíbí, pane Špičáku, když řeknete, že někdo je na tom třeba ještě hůř. Ano. To je takový, pro mě nezlobte se, já slabý argument. Vás, ano, určitě to není šťastné, určitě. Já musím říci, že nás v podstatě dvě věci skutečně obnažily jako nějaký zakódovaný v podstatě deficit naší teda civilizace současné doby a to je ekologie a je to covid. To jsou věci, které nás opravdu zaskočí. Rád, kdybyste ještě řekl krátce a potom bude na to reagovat pan Skopeček. Mě by upřímně zajímalo, jestli si vy jako lékař a zákonodárce v jedné osobě náhodou nemyslíte, že ta covidová pandemie po ekonomické stránce nás vyčerpala víc, než musela. Jestli některé věci nebyly nadbytečné, zbytečně velkorysé třeba. Ano, znova řeknu, co říkám a nikdo, jak říkám, já to pořád říkám a nikdo mě neposlouchá. Jako vždycky já jsem praktický doktor, klinik, tak se vždycky snažím hledat nějakou úplně konkrétní, v podstatě konkrétní příčiny, konkrétní následky. Jeden z problémů zásadních, proč tedy ten covid tady proběhl s číslama, který prostě nejsou zkrátka hezký, je, že nám chybí autoritativní instituce, která by byla skutečně takovou autoritou, že ty politici by spontánně museli naslouchat. To je zcela konkrétní záležitost. A ta tady nechybí z důvodu prostě, ta tady chybí z historických tedy důvodů a podle mého názoru toto je ten zásadní problém. A snažím se ten problém řešit, takže příští pondělí máme schůzku, už jsem to teda přeposlal premiérovi, jakýsi tedy koncept, příští pondělí máme schůzku, ale to se nedá vyřešit ze dne na den a z hodiny na hodinu. Tady by měl vzniknout Public Health Institute, který by v podstatě skutečně analyzoval tedy globální zdravotní tedy hrozby a hledal tedy východiska. A to je a to tady prostě není. Odpověď na otázku, jestli covid mohl být pro nás levnější nebo dražší, takže mohl být levnější, kdyby jsme měli takovouto instituci, ale my nemáme. Tak, pane Skopečku, vašima očima, mohlo to být všechno levnější? Mohl být ten, já vím, že to je kdyby, jo? No, ale je to, víte, já jsem jako zastáncem, nebo já si myslím a rozumím tomu, že to se může i lišit jako napříč politickým spektrem. To je spíš nějaký i osobní světonázor nebo osobní pohled na život a na zdravotnictví a tak dále. Já jsem přesvědčen, že ty restrikce byly nepřiměřeně dlouhé, nepřiměřeně přísné a že ty náklady toho covidu byly neskonale větší, než mohly. Já jsem rozuměl té plošnosti a trošku i chaotičnosti ve vyhlašování těch restrikcí a boje s tím covidem v těch prvních týdnech, kdy ta vláda netušila, co přišlo, co se děje a musela se nějakým způsobem zpamatovat. Už bych mohl kritizovat to, že kvůli sporům pana Hamáčka s panem Babišem, kdo bude řídit krizový štáb, kdo bude víc na fotkách a kdo bude víc na tiskovkách, jsme ztratili prostě x dní, ve kterých se mohlo udělat něco rozumného. A já jsem přesvědčen, že po tom prvotním vylekání mělo přijít období konkrétních restrikcích šitých na míru regionu, místu, oblasti podnikání a tak dále. Prostě není logické, aby na vesnici v Konzumu, kde se vystřídají
každý den 4 stejní lidé, byly stejně přísné restrikce jako v obchodním centru, kde se potká v Praze, kde se prostě potkávaly stovky a tisíce lidí. A ta plošnost, tý jsem fakt nerozuměl, že tu byla celou dobu a podle mě znamenala obrovské, obrovské ztráty. Já jsem přesvědčen, že třeba ta ekonomika, zaplať pánbů, že se nezastavily velké podniky, ale myslím si, že i ten maloobchod mohl fungovat, byť s přísnými restrikcemi, byť s nějakými hygienickými opatřeními a že nemuseli být ty nejmenší živnostníci zavřený tak dlouho. Jak se mohli dívat na to, že velké supermarkety prostě jeli bez nějakého většího problému? Prosím. Já se vrátím k tomu, co říkám já. Ono nebylo o co se opřít. Je prostě ten analytický útvar, který by byl takto respektován. Když se bude mluvit zítra tady o transplantaci jater, tak prostě docent Frňejek, který transplantuje sám 50 ročně, je nesporná autorita a nikdo mu to bude mluvit. Tady prostě volný prostor vyplňují v podstatě různé osoby, kteří se na tom a to lidské jako přiživují vlastně určité kariéry a podobně. Tady prostě chybí ta instituce, o kterou by ten politik musel opřít a nemohl by odejít. Prostě tady není. A teď musím říci, já celkem s tím, co říká tady kolega, tak v podstatě já to chápu. Všimněme si, já znova říkám, ono je, když to paralyzuje celou společnost. Všimněme si jiné země, jak reagují. Jo? Neuvěřitelný. Tak například my skutečně, ta naše informatika je v podstatě není až tak úplně super, protože znova chybí ten ústav. Podívejte se na americkou informatiku, ta je dokonalá. Jo? To je dokonalá. Tam, když se otevřete stránky prostě John Hopkins nebo stránky CDC, dokonalý. Pomohlo jim to k něčemu? Ku podivu, to nepomohlo. Jo? Podívejme se na Austrálii. Austrálii, no to, co tak jak tam... Tak si dej příklad. Ta Austrálie, jak se chová, to je neuvěřitelný. Obrněný transportéry prostě na ulicích. Vy máte karanténu, že nesmíte otevřít okno, přitom tam může vlastně tak 5 lidí. To je prostě totalita. Takže chci říci, že v podstatě, jak když tedy ta společnost narazila na nějakou svou v podstatě hranici, covidem a tedy též tedy ekologicky. To je další obrovský problém. Já jenom řeknu... A jestli, Black Lives Matter. To, že jsou potřeba k nějakým rozhodnutím autority profesní, to určitě platí. Platí to v medicíně, platí to i v té ekonomii, i v té hospodářské politice, by ty politici měli naslouchat těm expertům. Ale ve finále stejně ten politik musí rozhodnout a musí si vybrat nějakou cestu. A i v té ekonomii prostě najdete ekonomy, kteří vám řeknou tři různé přístupy i v té medicíně konec konců. I mezi těmi epidemiology byly prostě různé varianty přístupu. A ten politik pak ve finále musí převzít tu odpovědnost, protože on je ten, který rozhoduje, který ho lidi volí, aby rozhodoval a který za to rozhodnutí musí nést odpovědnost. A já se obávám, že tady naše vláda strašlivě přehazovala tu vlastní odpovědnost, to vlastní rozhodování na ty odborníky. Nech tím naslouchá, to určitě ano, ale to rozhodnutí musí udělat ano. A tady se absolutně ta politická linka, ta odpovědnost toho politika za to, že rozhodnout musí a že musí riskovat a že musí nést následky, absolutně snažila se vymazat a dával se prostor těm expertům, kteří se ale navíc v těch přístupech lišili, no. Takže z toho byl chaos. Chvíli se poslouchal jeden, přitvrzovalo se, pak se poslouchal jiný expert, rozvolňovalo se a byl v tom chaos. Ten politik musí převzít tu odpovědnost a to tady chybělo absolutně. No, protože nebyl ten autoritativní expert. Ale bylo jich mraky. No právě proto, a to je ta chyba. Mraky. Takhle, nezlobte se, když přijde na problematiku, kterou jako dělám já, tak řeknu názor, který je nespochybnitelný. A tady je to tak. Naprosto si, zatím si naprosto stojím. A je to tak. A tady to mělo být podobně a prostě to nebylo. Takže ten volný prostor, každý si vytáhl z klobouku prostě odborníka, jaký ho potřeboval. Ale ten odborník nemá za sebou, tam není ta autorita, protože tam není ta autorita té letitý instituce. Prostě to tady zkrátka není. A tak epidemiologie v České republice podle mých informací docela jako na kvalitní úrovni. A přesto jste tady měl zástupy epidemiologů, který radili zpřísnit, ale byly i přístupy lékařů jiný. Takže těch expertů, ty experti tady jsou a každý tak říkal něco jiného. A já to v pořádku. Já to v té medicíně nevyčítám, protože to se děje i v dalších vědách. Tak tomu není. Já jsem měl přednášku na vědecké radě ministerstva zdravotnictví o českém výzkumu v oblasti tedy epidemiologie covidu. My jsme měli méně publikací než Nepál. Ořád méně než Izrael. Ořád méně než Rakousko. Tak to prostě je. A my nemáme instrument, protože abyste ten výzkum mohl dělat, tak musíte mít instrument.
my ten instrument na ten výzkum nemáme. My máme instrument grantů, to znamená, vy musíte mít nápad, pak to musíte napsat, pak musíte požádat a celý proces trvá 2 roky a je po epidemii. My nemáme instrument, který by řekl, tady máte 20 milionů a zkoumejte to a to. Prostě ho nemáme. Takže tohle, co říkám, ale je realita. Já jsem měl skutečně oficiální přednášku. Jsem jeden z málo lidí, které o tom napsali vědeckou práci. Já jsem měl skutečně oficiální přednášku na ministerstvu zdravotnictví, která byla zcela oficiálně akceptovaná. Já vám to jako tak, vůbec... Takže chci říct, vracím se s tomu. Já chci jenom říct, že to prostě... Takže tady je x pseudoautorit. Ale a teď tedy musím říct, buďme praktičtí, že jo. Já se skutečně velice snažím o to, aby ta instituce tady vznikla, protože to je pro budoucnost strašně potřebný. Aby mohla vzniknout, musíte mít člověka, který to personifikuje, který bude strašně chtít to dělat. Já ho zatím tady bohužel nevidím. Jo. Mm-hmm. Takže bude velký problém, aby ta instituce vznikla. Pane Skupečku, tak můžete. Útěk od politiky k vědě fakt jako nemůže nastat v žádný oblasti. Ti věci nech tě dávají svá doporučení, nech poskytují politikům rady, ale ten, kdo má rozhodnout a ten, kdo má nést odpovědnost, je ten politik. Nemůže a nesmí to přehazovat na jakékoliv experty, byť z mraky publikací v impaktovaných časopisech, protože ten vědec neponese tu politickou zodpovědnost, ponese ji i faktickou, ponese ji ten politik. A v každé vědě, i v té medicíně prostě jsou různé přístupy a věděli jsme to, že se i ti hygienici prostě navzájem lišili. Tady vystupovali profesoři medicíny, kteří každý doporučoval trošku jinou cestu. Protože nejsou specialisti. A ten politik si prostě v jistý chvíli musí říct, dobrá, děkuju za vaše rady a já si myslím, že máme i tuhletou cestu. Angele Merkelový radil pouze jeden a to byl předseda, to je prezident ředitel Chochova institutu, Christian Drosten. No. A v Paříži je to Pasteurův ústav, že jo? Má židovský jméno, ten zvyčný, já si nespomenu tak na jméno, ale tady to je Christian Drosten. Angela se s nikým jiným nebavila, prostě to je logický. Ten chaos, ty protichůdné rozhodnutí, to, že se vystřídali na ministerstvu zdravotnictví v době krize tři ministři, to určitě není chyba těch vědců, nebo toho, že máme slabou epidemiologii, to je chyba té vlády, chyba managementu. A hnutí, ano, nám tady slíbilo, budeme řídit stát jako firmu, přinesem sem konečně ten kvalitní management. Době krize vyměnit na ministerstvu zdravotnictví 3 ministry, to si přece říkáte o to, že ta epidemie dopadne mnohem hůře, než by mohla. A Česká republika se svým velmi kvalitním zdravotnictvím, a já říkám, že máme jedno z nejkvalitnějších zdravotnictví, co se týče dostupnosti a kvality vůbec na světě, tak my s takto robustním zdravotním systémem máme jedny z nejhorších výsledků, co se týče, týče úmrtí. Nechte domluvit pana Skopečka, pane profesore. To je věc, ze které se ta vláda nevymluví. Tak, prosím, je to vaše. Já jsem velmi hrdý na řadě věcí ve zdravotnictví, které se tady povedly a zdravotnictví tady má velkou tedy tradici. A musím říct, ale my musíme umět měřit jeho kvalitu a my tu kvalitu úplně měřit zkrátka neumíme. A hodně se o to snaží současný a předsoučasný ministr, ale prostě ty 2 roky tak paralyzovaly, že se na této úrovni nepostoupilo dopředu. Takže jako já bych řekl, musím si, v Čechách je to vždycky tak, my jsme mistři v neměřitelných věcech. Jakmile jsou měřitelné, tak trošku máme problém. Jo? Já řeknu například mě by v životě nenapadlo v roce 89, že v roce 2021 bude Karlova univerzita na žebříčku evropských univerzit na jakém místě? Netuším teď. 192. Tak a jako, ale bohužel prostě ten, že když si ťuknete na Google, tak tam se vykoukáte. A to je univerzita, která je nejvýš v tom žebříčku. Ano, ještě. Pochopitelně, ano. Takže chci říci, že my máme spoustu, já prostě jsem rád, že tady žiju, já jsem hrdý na svou práci, ve zdravotnictví tady řada úžasných věcí. My jsme včera zrovna prezentovali tady prostě konferenci naprosto monstrozní, vám jsem se pochlubil, protože jsem v euforii do dneška teda žiju. Takže řada věcí je fajn, ale pokud je o zdravotnictví, musíme pokročit na měřítko kvality, protože například zjistíme, že prostě ten covid se na různých místech léčil různě například. Že jo, prostě. Ale zareagujte na to, co pravil pan Skopeček, a to byla důležitá okolnost, důležitý bod. On říkal, že vzhledem k tomu, když tak mě opravte, jak robustní máme zdravotnictví, tak ten počet těch mrtvých panu Skopečkovi přijde vysoký a já se přiznám, že mě taky, ano. Já musím říct si, já prostě určitá čísla tady, já to nebudu zpochybňovat, že to tady prostě, že ta čísla tady jsou a já tedy budu citovat veleváženého kolegu profesora Jurajdu,
výborného tady speakera, člena Rady pro vědu a výzkum, který ale připravuje... Ale profesor, já mám strach, že vypadnete z té židle. A ten říká, já se omlouvám, nevypadnu. A ten říká, no právě ta robustnost, to možná prostě byl určitý problém, protože bylo zkrátka kam couvat. Jo? To říká, já cituju profesora Jurajdu. Profesor Juda je prostě velká autorita, tedy v humanitních vědách, a ten říká toto, jako prostě, já ho cituji, právě, že bylo kam ustupovat, protože stavěly se nové nemocnice, které pak naštěstí, jaksi, totiž jedna věc je tedy ta takzvaná robustnost a druhá věc je ta kvalita, kterou my neumíme měřit. A je otázka, jestli v rámci té robustnosti, když postavíte mou nemocnici, pro boha, kdo tam bude pracovat? Jo, kdo tam bude pracovat? Kde vy naklonujete specialista na intenzivní péči? No nenaklonujete. Naklonujete sestry specialistky, naklonujete. Takže právě ta určitá robustnost, ta propustnost toho systému v tomhle případě nemusela být úplně ve výsledku prostě tou přidanou hodnotou. Začneme teď u vás, prosím. Profesor Jurajda, cituji profesora Jurajda. Děkujeme. Abych tedy. Pane Špičáku, obáváte se toho okamžiku, že se na naší zemi žene Green Deal, ta zelená záležitost, a už slyšíme od všech možných odborníků, bojím se, jestli to není týž případ, že není autorita a každý k tomu něco říká, auta na elektriku, já nevím, Bůh ví co všechno. Máme se mi občané bát, protože vy budete možná rozhodovat o zákonech. No, nechci zase použít emotivních, nebudu používat emotivních výrazů, neřeknu bát, ale je to nepochybně velký problém. A měla by tedy vzniknout jasná strategie, oni to zdaleka nejsou jen ty auta, pochopitelně, jo. Ta auta, to jsou ty třešnička na dortu. Prostě fakt je, že tahle země teda má problém, protože prostě na autech, na průmyslu je závislá. Je tady ta energetická základna, která tady teda je, že jo, prostě těžko se mění ze dne na den, že jo, prostě nebo vůbec nelze. Vidím to jako velký problém a je to doslova problém, že se musíme zamyslet nad tím naším smyslem fungování v individuální podobě, jo. Na tou honbou za požitky, na tou honbou za přepichem, která je v podstatě geneticky daná, že jo? Tak to asi současně měl si. A teď řeknu, já mám velmi ekologickou dceru, jenom bych ukázal tu šířku diplomatiky, která řekla, nedávejte mi letos k Vánocům žádné hadry, protože prostě zkrátka já nechci přispívat k uhlíkové stopě. No to je sice hezký, že jo? Ale když se to nebude kupovat, tak se to nebude prodávat. Když se to nebude prodávat, zkrachuje ten, co to prodává, zkrachuje ten, co to vyrábí. Jo? Takže chci říct. Co jí dáte k Vánocům teda mimochodem? No, tak, no. Dobře. Naklíčené zrní mají, že to lidé rádi třeba. Takový se, typ. něco. Pane profesore, já vás budu takhle vracet, to propisku. Něco podobného, se omlouvám. Ano, asi budu se popřemýšlet ekologicky. No to není tak? Ekologicky. Ale chci říci, že prostě Green Deal je obrovský, teda komplikovaný problém a myslím si, že ta společnost se musí zamyslet vůbec na svým globálně, svým fungováním. Vlastně ta tež otázka, pane Skopečku. Já považuji Green Deal za vůbec největší politický téma současnosti. Fakt si to myslím, vzhledem k významu a dopadu toho, pokud bychom ho přijali a začali implementovat v České republice tak, jak byl vytvořen a jak ho dvakrát pan premiér Babiš odsouhlasil v Bruselu. Tam bych panu premiérovi vyčítal a vyčítám to, že měl, to se muselo schválit jednomyslně, měl tedy jasnou možnost použít právo veta. Ne proto, aby to třeba zastavil, protože ta zelená ideologie no, to Evropou, vysvětloval, Evropou to nevím, ale minimálně měl vyjednat určitá přechodná období nebo určité podmínky, protože jak pan profesor Pár správně říkal, tak Česká republika je jedna z vůbec nejprůmyslovějších zemí na světě. Čili spotřeba energie je u nás na ten ekonomický výkon neskonale větší než v jiných zemích. A jestli Green Deal samozřejmě dopadne na konkurenceschopnost všech evropských zemí, tak na Českou republiku dopadne kvůli tomu to jednoznačně nejvíc. A není to jenom o těch elektroautech, to je opravdu takový, že se o tom každý používáme auto, jak se o tom bavíme, ale je to o ceně energie, je to o ceně stavebních prací, tam je to rozšíření toho systému emisních povolenek, které dneska zdražují elektřinu, tak to je stavebnictví, pardon. To se dotkne vícero, nejenom energetiky, ale vícero oblastí lidského života a přinese to jedno jediné, přinese to zdražení, významné zdražení občanům České republiky a přinese to snížení konkurenceschopnosti České republiky. A to je věc, která nás poškodí. Já bych byl velmi proto, abychom ten Green Deal začali
brát vážně a skutečně se připravovali na to, jak se s ním budeme potýkat. No ale jak připravovali, pane Skopečku? No tak dneska vidíme, dneska ještě Green Deal neplatí, už vidíme, jakým způsobem se šroubují ceny elektrické energie, to způsobují dneska zejména ceny emisních povolenek, tenhle socialistický regulační nástroj, který se v Bruselu vymyslel. Odpustil vlastně. A já říkám, no tak, když se nám takhle zdražuje energie, tak nechceme-li mít tady něco obdobného, jako byly v Paříži žluté vesty, které vyšly do ulic, protože Macron chtěl uvalit ekologickou daň na benzín. A jestli nechceme ohrozit jakkoliv sociální smír v České republice, tak s těmi cenami elektřiny budeme muset něco dělat. Jak pro ten průmysl, na kterým jsme závislí ekonomicky, tak pro lidi, kteří prostě budou platit dramaticky vyšší účty v elektřině. Tak já říkám, tak pojďme přemýšlet, jakými pan Havlíček vymyslel ty vouchery. Já to považuji za hloupost, protože to je prostě přerozdělování dotace. Někomu to nejdřív musím vzít, abych to někomu jinému dal. To je hra nulovým součtem. Já si myslím, a některé evropské země už to začaly připravovat, daňové změny, tak aby se snížila cena té elektřiny aspoň prostřednictvím nižšího daňového zatížení. Žádná radost z toho není, protože to bude chybět ve státním rozpočtu a ten státní rozpočet si to vezme pravděpodobně od někud jinud. Takže na toho člověka to stejně dopadne, ale je to aspoň cesta, jak ty přímé náklady, které lidé budou v těch za ty účty s elektřinou platit, tak nějakým způsobem vyrovnat. A tak toto pojede dál. A nikdo se tomu v České republice nevěnuje. Je to zideologizovaná debata, že prostě chceme všichni čistou přírodu, čisté klima, bránit se klimatickým změnám. Já to podepíšu, já jsem pravicový politik, konzervativní hodnota, chránit životní prostředí a předat ho v co nejlepším stavu, to já podepíšu. Ale tohle už je o biznise, tohle už je o snaze změnit způsob našeho života. To už zase s tím životním prostředí nemá tolik společného. Pane Špičáku. Chcete na to nějak reagovat, nebo jdeme dál? Prostě ten život se bude muset změnit, ale prostě to nebude záležet jenom na tom, jestli my chceme nebo nechceme jako tahle země. Prostě to je globální problém. Podívejte se na země, my jsme teda postavili na tom průmyslu, co ty země, které jsou postaveny na turistice a ta turistika přestala existovat. Jo? Nebo mě zajímá teda ten vědecký akademický život a byl jsem zvyklý jezdit z kongresu na kongres. Jsou kongresové města, co budou dělat ty kongresové města. Jo. Takže to je skutečně jako velmi globální problém, to řešení prostě dneska nikdo nemá. Všichni jsme v šoku. A jinak v té Evropě to zkrátka nezáleží jenom na tom, co my chceme nebo nechceme. Samozřejmě jako na naší určitý šikovnosti a tak dále, ale bohužel se to daleko víc odvíjí od těch globálních principů. Je možné, pane Skopečku, se tomuto postavit na zadní? No, já bych se odrazil od toho globálního, víte, globální problém to je, problém je, že když ten globální problém a postavíme ho na té Evropě, na tom regionu, kde my žijeme, tak Evropa se na celkovém objemu emisí celosvětových globálních podílí necelými 10%. Ano, ale... A nechte mě domluvit. Takže i kdybychom my se tady postavili na hlavu a od zítřka si řekli, že nenastartujeme jediné auto, že budeme žít zimě, že místo elektřiny budeme používat petrolejku, tak ovlivníme maximálně 10% těch emisí. Když se podíváte na to, co dělá Čína a další světové ekonomické velmoci, tak ty se nás smějou a takhle si mnou ruce, jakým způsobem my jim usnadňujeme cestu k jako větší průmyslové výrobě, k větším ziskům a k růstu životní úrovně. To je prostě jako srandovní. Necelých 10%. Z toho automobilová doprava se toho týká asi 2%. A my si tady chceme zlikvidovat průmysl, na kterým ta česká ekonomika stojí. Tak všichni čteme stejné noviny. Ano, máte pravdu, ale když se vezme tedy, když se tedy vezme teda ten uhlík, jo, a přepočtete to na tedy počet obyvatel, jasně, tak Čína má 25%, ale máme taky jenom 500 milionů a oni mají 1 miliarda 500 milionů. Takže když to dáte na počet obyvatel, tak například Indie je daleko hospodárnější než teda Evropa a Čína je přibližně na stejné úrovni. No, takže ta Evropa na ekonomickou koncentrací. Jo, když to zase dáte na ekonomický výkon, tak ta čísla jsou zase taky. Když to prostě tak, že není to prostě tak, tedy rozhodně jednoznačně, někde se zkrátka začít musí, ale já souhlasím s tím přinejmenším. Jinak ale nás to prostě zničí. Jo? Když na to budeme reagovat razantně, tak nás zkrátka ta ekologie, to zvyšování té teploty, tak nás to prostě zničí. No a já tedy samozřejmě ale souhlasím s tím, že s těmi to změny typu Číny, nejsou alarmista, ale tak to je. Tak to prostě se podívejte se skutečně, když jdete na dovolenou, jak vypadá ledovce dneska a před 10 lety, že v Alpách a podobně. Že? Tak to prostě je. Ale jinak takovýhle doby musím říct si ano,
něco čteme, že jo, tak takovýhle epochy v minulosti byly xkrát podobně. Studené, taky, teplné. Ano, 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 bylo 14. století byla, a byly teda katastrofy, byly erupce, že to vyhubilo 3/4 lidí. Takže ano, erupce sopky, ale my žijeme teď. My žijeme teď, že jo, takže nás to teď. A musím říct si, já tedy samozřejmě ale souhlasím s tím, že s těmi zeměmi typu tedy Číny by se mělo tvrdě vyjednávat, aby oni na ty normy přistupovali podobně. Ne, já znovu před závorku, já opravdu nejsem člověk, který by chtěl škodit přírodě nebo škodit planetě. Fakt si myslím, že je potřeba, mám děti a chci, aby žili prostě v hezké přírodě, v nezničené přírodě. Ale nemyslím si, že to, co dneska se z toho Bruselu valí, že je opravdu ta cesta, a to se spíš bojím o jejich osud ve smyslu toho, v jakým nebohatství budou žít, protože myslím si, že to je generace první od asi druhé světové války, u který se může stát, že díky tomu neracionálnímu, ideologizovanému řešení problémů prostě ta společnost chudná, prvně se budou mít hůře, tak, než se měly generace předtím. Požádám teď jenom o stručný komentář, stejná otázka pro vás oba dva, do budoucna financování médií veřejné služby. Najmě teda Český rozhlas a Česká televize, zvýšit poplatky, omezit provoz, vrátit reklamu, mandatorní výdaj ze státního rozpočtu. Co myslíte, pane poslanče Špičáku? Já nejsem v žádné z rad příslušných, tedy dozorčích správních těchto institucí, takže nejsem úplně tedy in. No, nemám to asi úplně, tak já každopádně jsem za to, aby ty instituce byly zkrátka maximálně nezávislé, že jo. I když to je velmi relativní samozřejmě pojem, protože si nemůžu dělat úplně co chtějí. Takže zvýšit poplatky trošku? Já nevím, jestli je potřeba, protože já neznám, já pokud jsem tedy měl možnost a nejsem tedy ekonom, ale tak jako okrajově jsem nahlédl do hospodaření tedy některých těchto institucí a byli tam, ekonomové mě upozorňovali, že jsou tam velké problémy. Takže první audit tak, a potom takže velké problémy. Takže určitě nejdřív audit jako nezávislý audit, jestliže nezávislá instituce, nezávislý audit a podle toho další opatření. Pane Skopečku. Já taky nejsem specialista na média, já se snažím i svojí účastí podporovat média taková alternativní nebo menší, protože si myslím, že jestli něco potřebujeme v médiích, tak je to konkurence. Ta pro mě jako ekonoma přináší pozitivní výsledky všude, bezesporu bude přinášet i v těch médiích. A pokud bude široká konkurence i v menších projektů mediálních, tak si myslím, že to je pro naši zemi jednoznačně dobře. Co se týče České televize, já bych nic neměnil. Myslím si, že by to způsobilo neuvěřitelnou jako míru politické společenské bouře. Já bych to nechal tak, jak to je, ale samozřejmě s tím, co tady zaznělo, Česká televize hospodaří prostě z prostředky de facto daňových poplatníků, protože ten poplatek není nic jiného než daň a na základě toho by samozřejmě měla hospodařit efektivně a ta kontrola hospodaření, nezávislá kontrola hospodaření by tam samozřejmě existovat měla. Na závěr vašich 30 sekund bez otázky jako vašim voličům tam do té kamery. Nevím, jestli 30 sekund, ale já bych chtěl voliče pozdravit, chtěl bych jim poděkovat za to, že jsem se s nima mohl ty týdny a měsíce potkávat v kontaktní kampani ve středních Čechách. Chtěl bych je poprosit, aby šli k volbám, aby u té volby přemýšleli, aby mysleli na zájmy České republiky, na zájmy svých dětí a aby volili pravou rukou, tedy koalici Spolu. Děkuji. Pan Julius Špičák, zahnutí ANO a vaše kamera. Pane profesore. Já jsem se též tedy potkával, podobně jako tedy pan kolega jsem se potkával s občany, mě vždycky velmi potěší, fascinuje, přiznejme si, že všichni žijeme v určitých sociálních bublinách, to je prostě normální. A já velmi rád tyto bubliny tedy opustím, což se tedy díky té kampani stalo a mě vždycky velmi potěší, když se setkávám s lidma neplánovaně a takzvaně obyčejnými a vidím tam tu pracovitost a tu normálnost. Takže to tedy vzývám. Velice za to děkuji, velice z toho vážím a já se skutečně domnívám, že tedy naše hnutí tedy přináší skutečně ten nejkvalitnější koncept, který umožní dál tedy této zemi fungovat a požádám vás tedy o hlas pro nás. Pánové, děkuji vám za to, že jste přišli. Abyste měli vzpomínku na dnešní debatu, je prokázáno vědecky, pane Skopečku, že kdo to nosí na klíčích, vyhrává volby. Já si to tam dám hned. A já se těším na příště. Ještě vydržte, kam jdete? Pospíchám. No, já taky. Na kampaně, ještě musím udělat konec. Voliče.
Pánové, jsem rád, že jste přišli a pro dnešek se tedy loučím za hnutí ANO s panem Juliem Špičákem. Nashledanou. Ještě jednou děkuji za pozvání. Nashledanou. A za Spolu, prosím, zde byl Jan Skopeček. Nashledanou. Taky děkuji za pozvání. Přeju hezký zbytek dne. A s vámi, diváci, se těším na příště.